Příjemný dobrý večer, přátelé, u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Tak doufám, že máte pohodičku, že jste si udělali takovou tu odpočinkovou chvíli pro dnešní příběh, protože přivítám našeho prvního hosta, tím je Kristýna. Kristýno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý večer. Posaďte se. Děkuju. Kristýnko, bavit se o lásce s mladou hezkou ženou, to je vlastně takový normální, by se dalo říct. Ale vy ten život máte poskládaný trošku jinak a pár věcí se vám změnilo, co jste popisovala v tom svém e-mailu. Ale víte, co by mě zajímalo? Když dvě kamarádky spolu tak nějak jako tráví hodně času, tak jestli všechny ty plány, které si říkají na začátku, tak jestli si uvědomují, že nemusí dodržet, že prostě každá z těch žen má svůj život a může se změnit jedním kotrmelcem nebo naopak tím, že se člověk zamiluje a já nevím, co všechno. Jaký byly plány na začátku, když jste spolu začínali, jak se to říká lidově, pařit, jakože ty soboty no, společní no, a tak no, ty ano. Ano, no tak naše plány byly tak nějak, obě dvě jsme byli mladý, nezadaný, tak jsme si říkali, že si budeme užívat života. Mm-hmm. A tak nějak měli jsme obě dvě volný čas vždycky o těch víkendech, protože přes týden práce o víkendech člověk potřebuje vypnout. Jasně, a odpočinout si, ano, takže jsme vždycky šli někde popít a užívat si prostě toho mládí, aby jsme pak jednou ve stáří měli na co vzpomínat. To je hrozně hezký, ve stáří. No tak teďka se nacházíte v té dobré situaci, že jste pořád mladá, tak to je fajn. Ale už se mění ty plány trošičku. A mě by zajímala ta věc, jestli vlastně rozhoduje o tom, jak člověk vlastně funguje v životě i to, co dělá. Teď myslím práci, protože každá z vás dělá něco jiného. A jestli jsem to pochopil dobře, vy jste tak malinko napsala v mailu, že jste záviděla vždycky povolání vaší kamarádce. No, Míši. No, ano, ano. Protože kamarádka Míša právě dělá dentální hygienistku. Aha. A tak se tam setká se spoustou lidí, spoustou mužů. Jo, takhle, pozor, už vím, kam míříte. Jasně, jasně, ano. Jasně. Takže komu vlastně vyčistí chrup a líbí se jí? A je třeba svobodný nebo svolnej s tím jít na rande, tak to taky je jako. Tak, tak, to je hezký, teda. Mě nikdy nenapadlo, vidíte no, to tak. No, já právě dělám recepční v pole dance studiu, takže tam chodí. Tam jsou sami ženy, jenom většinou, ženy, ano. No, tam asi chlap někdy, maximálně někdy jde někoho vyzvednout. Ano, ne? Doprovod, přesně tak, no. tak to je nevýhoda, byste měla změnit povolání. No, ale tak mě zase ta práce baví a mám to tam ráda. Tak i na recepci do hotelu, to už je lepší, tam už chodí i muži, jako jo. To no. Je. A to už si do vás teďka tak trošku reju. Ale vy tady dneska nejste ani tak skrz svoji kamarádku, vy jste tady skrz sebe sama, ale s kamarádkou to souvisí, protože ta vás vlastně podpořila v tom, abyste napsala, abyste tady byla. Pochopil jsem to správně? Ano, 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 protože teda řeším nějaký ten problém a úplně se mi ho nedaří vyřešit. Tak jsem si říkala, že tady, když si to probereme třeba společně, tak my jsme na něco přišli, no. Jasně. Vy prostě chcete odsud dneska odejít spokojená sama se sebou, že máte jasno. Ano, přesně tak. Se chcete vdávat? Tak jako člověk stárne a vdávat zatím zase úplně nepotřebuju, ale člověk jako s věkem by klidně vzal nějaký vztah, protože jsem si říkala, že je lepší mít tu volnost. A potkávat se jenom. Přesně tak, ale jestli tomu dobře rozumím, promiňte, že vám vstupuju do řeči. Je to tak, že když jste šli s Míšou vždycky za tou zábavou a tak dále, tak jste se třeba seznámili a byl z toho, řekněme, příjemný večer, příjemná noc, ale pak zase pápa a konec. Tak, někdy z toho byly dvě, tři příjemné noci, že jasně, jo? Jasně, jasně. Ale pak většinou právě to vyprchalo. To vyprchalo, no. A později teda už tak nějak člověk už nechtěl furt, jo, nebo nemá už takovou chuť furt někoho objevovat. Ano. A začínat. Přesně tak. A končit. No, přesně tak. A už je jako s věkem tak nějak člověk přichází na vy to, že pořád říkáte s věkem, jak kdyby vám bylo 50, 60, 70, 80, 100, a jako no. Jo. To mám říkat já, že už no, jsem lenivý no, na cokoliv, no. Protože to je fajn, jako. A ale tak člověk se vyvíjí. To je pravda, ne, ale je pravda a to vám musím potvrdit, že s přibývajícím věkem člověk chce mít spíš ty jistoty, než nějaký jako, řekněme, zážitky, které ničemu nevedou nebo nikam nevedou. Takže jste zamilovaná.
Ano. A teď už jste fakt zamilovaná. Ano. Tak. Takže vlastně to, co vznikne jako nezávazné, co vznikne jako milenecké, když to takhle vezmu, tak vlastně už byste chtěla nějakým způsobem zhmotnit v pevnost toho vztahu a toho pána byste chtěla tak trošku vlastnit a chtěla byste být vlastněna vy. Ano, no, protože jako je mi teda s ním dobře a vlastně nemám ani chuť tak nějak objevovat právě ty nový chlapy a chodit prostě někam po těch diskotékách a hledat někoho. Už vlastně nemám důvod, když jsem jako spokojená, nebo byla bych spokojená, kdyby jsme byli na stejné vlně. A vy nejste na stejné vlně? My nejsme na stejné vlně, no. No a to už se dostáváme trošku k tomu problému, no. Tak jako, proč nejste na stejné vlně? No tak Roman teda je ženatej a prostě opravdu ten náš vztah omezuje jenom do setkání se prostě tak nějak... O víkendu. O víkendu a ne prostě přes týden, ale jako jen tak jako sex a domů, no. A to už mi jako nestačí, no. Prostě byste ho chtěla mít pro sebe. No, víte, já to musím vysvětlit našim divákům, protože vám jsem to psal. Já vlastně za normálních okolností bych vás vůbec neměl rád v úvozovkách, protože rozbíjíte manželství. Tam je jedna věc, která je ale zásadní, a to chci říct právě teď, že Roman vám říkal, že v tom vztahu není spokojený a že to nefunguje tak, jak to má být. Jestli se nepletu, jste psala, že je v tom manželství 6 let. Ano. Navíc jeho žena má z prvního vztahu 2 děti, takže je to takový komplikovaný všechno. Ale chápu to tedy dobře, že vlastně vy byste nechtěla rozbíjet manželství, kdyby bylo funkční. Určitě, to určitě. Ale tím, že není funkční, tak vlastně už byste Romana chtěla pro sebe a chtěla byste, aby se rozvedl. Tečka. Ano. Takhle to je. A chce se rozvést? Nechce právě. On říká, že teda ta jeho žena je hodně citově jako závislá na něm. Emotivní taková. Tak. Jako, že... A že jako to nechce dělat vlastně vzhledem k tomu, aby jí právě nějak psychicky nenarušil. Takže, což jako já respektuju to, že chci být ohleduplnej a neříkám, že se jako musí rozvíst hned, ale prostě ten náš vztah bych chtěla dál někam budovat a takhle. Nechcete být milenkou? Tak, ano. Nechcete se setkávat jednou nebo dvakrát týdně na sex? Ano. Chtěla bych s ním být víc, určitě. A takhle to prostě není možný a mě to mrzí. A můžu vám položit jednu takovou hloupou otázku? A fakt je hloupá. Tak proč se s ním nerozejdete a nenajdete si někoho svobodného, kdo vás chce? No, ta láska je slepá, že jo? Já vím. Ne, já jsem říkal, že to je hloupá otázka, ale prostě je to tak, jo. Je to tak, že vlastně ty věci, jako člověk míní dobře, samozřejmě je trošku sobecký, protože to myslí taky jako na sebe jenom. Takže... je to prostě takový jako na zamyšlenou. No já, abych vám řekl pravdu, tak já se usmívám nad tím, že vlastně jedna žena, která touží po lásce, navíc je hezká, moc hezká, tak vlastně se jí to nedaří, i když moc chce. Je to prostě všechno komplikovaný. A teď mi řekněte, dobře, přijde sem Roman. To jste si přála, takhle to je. On se tomu nebránil. Ale teď vlastně se dostávám k tomu bodu B. Sem přijde váš milenec, který je ženatý a mu nevadí, že bude v televizi? No, tak možná je to dobrý znamení pro mě třeba, že by na tom i byl ochoten pracovat. I když teda já, když právě s ním mluvím, tak o tom tak to prostě hází do koše a nechce o tom mluvit a říká, že jsme si to nastavili na začátku jinak, tak ať to nechám tak, jak je to už nastavený. Což já nechci, takže prostě tam jsme v začarovaném kruhu. Jasně. A točíme se kolem toho samého, že on teda to nechce řešit, já to chci řešit a vlastně tam není východisko pro nás. Já tomu rozumím. Je jedna věc, která vždycky pro mě je hrozně důležitá, do jaké míry on doma říká pravdu. To znamená, jestliže to manželství není funkční, tak asi v tom manželství mají nastavená nějaká jiná pravidla.
Možná taky sem přijde, protože o vás jeho žena ví a říká si, no tak jako má milenku, bezvadný, ale je doma, pomáhá mi s dětmi, ty děti navíc nejsou jeho. Říkám, je to hodně komplikovaný po té citové a lidské stránce, ale pak si zase říkám, proč by ta žena trvala na tom, aby měla doma manžela, který vlastně nemiluje a má milenku. Ale on jako o tom, co je doma, právě nechce mluvit, takže já vlastně ani nemám představu, jak to u nich doma funguje. Chodí. No. Jasně. Takže to vezmeme i v tomto směru, aby nám to prostě nějakým způsobem vysvětlili, jak to s manželkou má a nemá. No a teď se jenom okrajově dotknu vaší kamarádky, protože jsem říkal, že vlastně ta vás podpořila v tom, abyste si to šla vyřešit. Jak má ona vyřešený svůj život? No tak ta má teda větší štěstí. Ta teďkon v rámci teda té práce našla muže. Čistila chrup a je z toho... Čistila chrup a je z toho láska. Ano, takže... Hrozně romantický, i když teda. Ano. No, měl hezký zuby, prej čistý, tak se do něj zamilovala. No a teď teda plánujou a spolu nějak... Teď se spolu se stěhovali a plánujou, že by spolu začali... Jako žít. Jako žít a svatba a budovat, a tak, a děti. Budovat, a... přesně tak. Závidíte jí? Závidím, no. Ono to tak člověka taky i trochu ovlivňuje, že jo? Jaký má ty lidi kolem sebe. No to, co jsem říkal právě na tom začátku, že je to začarovaný, že vlastně vás ovlivňuje práce, ovlivňují vás lidi, který máte kolem sebe. Je to hrozně důležitý. Jinými slovy, ona si vybrala šťastně, protože byl svobodný, takže takhle to je. A jestli jsem teda pochopil dobře, tak ona pro vás chce to stejné štěstí, který zažívá ona sama. Já jenom proč to říkám? Jestliže ona je zamilovaná, buduje si svoje hnízdečko rodinný a tak dál, tak chápu dobře, že vlastně už na vás nemá tolik času a vaše víkendy už nejsou. To je pravda, ale na druhou stranu my tím, že jsme opravdu kamarádky leta, tak je to spíš jako moje ségra, tak člověk to bere jako jinak, že prostě ty aktivity jsou teďko jiný společně. Ale já myslím trošičku jinak. Vy jste potom sobotu a v pátek doma, vy se tak trošku nudíte. Když nemáte vedle sebe zrovna Romana? Jako nudím, no. Tak člověk jako se zvládne zabavit sám, ale vlastně ve dvou se to lépe táhne, no. Jasně. Mm-hmm. No tak nepůjdete asi sama úplně do kina, nepůjdete sama asi do baru. Jako, přesně tak. No. A zvlášť, teď to řeknu hloupě, kdybyste si šla jenom na ten takzvaný lov, tak je to něco jiného, tak půjdete, ale k tomu nepotřebujete kamarádku, ale když jste zamilovaná, máte Romana, tak už nechcete ani lovit, což jste říkala vy, už nechcete žádný zážitky. V tomto je to asi komplikovaný a složitý. Mluvila jste třeba s Romanem na rovinu o tom, že ho fakt jako milujete, protože teď to říkám jenom z toho důvodu, že milenci někdy vlastně svoje city úplně neprojevují, že jim jde opravdu jenom o ten sex a o to vidět se, užít si, berou z toho nějaký ty bonusy, které jsou, třeba je milenec bohatý, koupí dárek, nevím, jedou na společnou dovolenou třeba někdy a tak dále. Jako, řekla jste mu, že ho milujete? No, to jsem úplně neřekla nikdy, teda, protože vím, to je jeho postoj, že jako ho vlastně tím člověk nechce tak nějak vystrašit. Rozumím. Protože ten jeho postoj je prostě, že jsme si to nastavili jinak, ale už by to bylo vyděračský prostě, už by to bylo, tak, kdybyste mu to řekla. Tak, tak. Ale jako říkala jsem, že bych s ním ráda trávila víc času a prostě... A téma rozvod padlo? Téma rozvod padlo, ale zase prostě to zamet pod koberec, no. Řekl, že ta manželka prostě je hodně právě citově taková labilní a že prostě to nebude řešit a že jsme se domluvili na něčem jiným na začátku, ale si myslím, že když jsme se před 2 lety na něčem domlouvali, tak prostě člověk se mění a vyvíjí, tak... Je to logický. O milencích člověk málo kdy mluví, stejně tak jako muž mluví málo o milenkách. Znovu říkám a vracím se k tomu, co jsem říkal před chvílí, zvlášť v televizi. Přesto všechno vy jste se rozhodla to do té televize vzít. Víte, že to může mít taky fatální konec, že se to tady může prostě utnout, romance naštve, urazí? Jako byla bych nerada, kdyby to takhle skončilo, ale na druhou stranu možná teda pak by člověk teda se posunul dál a nějak to překous a mohl jít teda dál s čistým štítem, no. Protože takhle si furt říkám,
že ho mám ráda, chtěla bych s ním být, tak to člověk, prostě člověk chce zkusit všechno, než to zahodí. Jasně. A je to takový to těšící se, tetelící, jako když má přijít a je opravdu poctivý v tom, že když se dohodnete, vždycky přijde nebo se vymlouvá? Někdy se vymlouvá, že teda jako toho je buď dost práci, nebo právě doma, že musí pomáhat, takže se někdy vymlouvá. No. Takže jste milenka prostě. No. Čekací. Bohužel, no. Rozumím to tak, že když chcete, aby přišel Roman za váma a iniciativa je z vaší strany, tak není vždycky naplněná, kdežto když si řekne on, udělej si čas, Kristýno, tak si prostě uděláte čas. A ráda. Je to tak, no. Jako, jsem si vědoma toho vlastně, že ten vztah je nevyvážený v tomhle, ale prostě každý máme nějaký ten jiný pohled a bych to chtěla tak nějak sjednotit, no. Dobře. No. Tak teď nás to čeká. Pozveme si Romana. Já jenom ještě než přijde, tak vám chci říct, že Roman vůbec neví, co se tady povídalo. On je úplně v jiný místnosti, má to nastaveno trošku jinak. To jenom proto, aby nemohl reagovat na věci, které jste říkala vy, ale já se ho budu ptát na některé věci znovu, což je cílem to, abyste získala odpovědi. Uvidíme, jestli se vykolejí, jestli to bude trošku jinak. Chci vám akorát říct, aby to bylo poctivý, že vím něco, o čem jsem vůbec nemluvil. A nemluvili o tom ani moji kolegové a neberte to jako podraz. Spíš potřebuju, aby tady zazněla pravda ve všech úhlech pohledu. Dobře. Takže tak. Romane, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Posaďte se. Chlap jako hora. Romane, zaprvé se omlouvám, že jsme vás nechali sedět trošku někde jinde. Vypadá to tak, jako, že jsme nechtěli, abyste slyšel, co se tady děje. A ono to tak je. Ale je to fér, protože byste měl možná některé věci už v hlavě zamotané a zkreslené a nebylo by to dobře. Na úvod toho vašeho příchodu musím říct to, co jsem teda říkal Kristýně, že jste odvážnej, protože na to, že jste ženatej a pomáháte vychovávat dvě děti, já vím, že nejsou vaše, ale prostě jsou vaše, když to tak řeknu, protože je důležitý, kdo vychovává, ne ten, kdo děti udělá. Tak jste odvážnej, že jste přišel sem a víte, že tady bude vaše, můžu to říct normálně, milenka? Je to tak? Vaše žena to ví, že máte milenku? No, jako já jsem sem šel, jako nelíbí se mi to, že jsem sem vůbec musel jít, protože to je taková, jakoby, jsou věci, které bychom si měli vyřešit sami v soukromí a ne jako v podstatě jako v televizi, ale už to je takový prostě neúnosný, tak už jsem se rozhodl, že půjdu do té televize. No, protože řešit nechceš, tak se mnou doma. Furt, to je prostě, já nevím, to je jak stíhačka furt, která bombarduje, jo, já už taky, jo, to je furt, takové furt píše zprávy, bombarduje, útočí a furt, a poslední dobou to už je takový neúnosný celkem dost a už mě to jakoby, my jsme si na začátku vztahu, nebo když jsme nekrát začínali nějakým způsobem, jsme se domluvili o tom, že prostě to bude fungovat na nějaký bázi, prostě jako milenský pouze. Jako, že se budete potkávat. Jo, že žádný vztah, vůbec nic. Jinými slovy, když budete mít chuť, tak zavoláte a je to. Řekl jsem to teďka poškodě, je to tak, ale... jako prostě je to logický, prostě je takhle. Ale teďka poslední dobou furt bombarduje, po mě už tohle nebaví. Tak už jsme ale spolu nějakou dobu, tak ale nevím důvod, proč by se to... Ale začátku prostě, to, ale že... tak proč se to nemůže změnit, jako? Tak proto... To, že jsme to nějak nastavili před 2 lety, neznamená, že to nemůžeme po 2 letech přehodnotit. Ale já jsem ti říkal, že nechci. Ale že proč prostě to nechci přehodnotit? Tak mi dej ty důvody. To musí mít nějaký důvod. No důvody jsou taky prostě, že nechci. Mám tady prostě ženu, kterou prostě, se kterou jsem ženatý 6 let. Teď už si myslím, že po tady tom natáčení už ženatý, nevím, jestli to jako stojíme nebo ne. Protože no, a stejně říkáš, že to vám to doma jako nefunguje. Je prostě taková psychicky labilnější trošku teďka, jo, z těch dětí prostě a vlastně tuší, že se něco odehrává. Že máte milenku. Jo. Je to prostě, protože já jsem furt v práci a o víkendu prostě, když mám čas, tak prostě chci mít klid. Ale tady Kristýna furt bombarduje, furt píše zprávy. Tak proč jsme nemohli mít klid spolu? Když napíšu, ozvu se za hodinu,
tak během ty hodiny mi přijde další 20 SMS. Protože se za hodinu nikdy neozveš. Dobrý, jak se ozvu po hodině a půl. No. Takže prostě takovýhle guláš teďka už toho je a já už bych rád, aby jsme to už nějakým způsobem vyřešili. Prostě nastavili jsme si něco na začátku, mělo o to platit. To, že ty se tady rozhodneš po dvou letech něco mít dál. Tak já neříkám, že to musíme celý přihodnotit, ale můžeme prostě najít nějaký společný kompromis. Kompromis byl prostě už ne, tenkrát... Ne, pro tebe není žádný kompromis, pro tebe je jenom tvůj pohled, úhel pohledu a... Ano, máme na tom všichni jakoby každý úhel pohledu. Prostě nějakým způsobem, ale když jako prostě něco bylo nastaveného, tak bych byl rád, aby to bylo dodržované. A ne, že tady teďka děláme šeškárnu v televizi, jako tohle jsme si mohli vyřešit sami. No, že to nejde vyřešit, protože se furt točíme kolem jednoho a to samého. Já bych chtěl vysvětlit jednu věc, Romane, kterou teda já úplně jako nechápu a nechával jsem si ji sem. Vy říkáte, že vlastně vás Kristýna bombarduje, tak asi logickou úvahou, a říkáte, že se to teďka stupňuje, logickou úvahou teda jsem dospěl k závěru, možná se mýlím, nevím, vy mě z toho vyvedete. Vaše kamarádka se seznámila, zamilovala, vy máte víc času, to je to, o čem jsme se bavili před chviličkou, takže ten poslední půl rok zhruba máte více času přemýšlet o vašem vztahu a máte více času psát. Je to tak? Chápu to? Je to tak, no. Takže píšete často? Píšu často, no. Ale bombardujete ho? Já bych neřekla, že to je zase bombardování, jo. To je trochu hyperbola. To je jako za den. Takže vám to rok a půl vyhovovalo a poslední půl rok vám to nevyhovuje? No vlastně jako začátku prostě to fungovalo nějakým způsobem. Jasně. Ale teďka už to je prostě ona chce, už v podstatě něco mi to připadá, že bych chtěla nejradši, aby jsme se vzali. Jo, aby jsme to nějak posunuli dál, ale prostě já od začátku jsem to nastavil právě z tady toho důvodu, že prostě to bude jenom takhle. Nějak prostě nechci žádný další jakoby Ale říkal jste Kristýně, promiňte, že vám skáču do řeči, že to vaše manželství nefunguje. Ano, to jsem říkal a právě z tady toho důvodu jsme se začali s Kristýnou nějakým způsobem se jí stýkat. Jasně. Chtěli bychom právě, bylo s ní fajn, jo, je fajn a podobně, ale teďka už je prostě poslední dobou taky už prostě nemocný. Já jsem v práci furt a o víkendu, když mám klid, tak prostě si chci odpočinout a nejde, že prostě... A tak jako doma taky nejsi spokojený, tak co, jako, to ano, se mnou ale ve 4-5 ráno, když začnou chodit SMSky v sobotu ráno, tak jako to fakt není úplně OK, ne? Tak jenom ti píšu, jestli se uviníme. Mhm, 10krát za minutu skoro. To není pravda, zase přeháníš. No, prostě... Tak je, teď to řeknu zjednodušeně, tak proč se s Kristýnou nerozejdete? Je mi s ní fajn a... Počkejte, tak... Jako je mi s ní fajn, ale prostě vadí mi už teďka tady to... Takže vás baví sex, takhle to řeknu. Tak koho by nebavil, že jo? A s ní. Ona je dobrá prostě. Jasně. Jo, takže doma to je, když to řeknu tak naprd, tady to je prostě dobrý a to byl vlastně, jo, nebo tohle bylo i vlastně to, proč jsme vůbec začali spolu jakoby stýkat. Jo, a na čem jsme se pak domluvili a chtěl jsem takhle jakoby nechat, aby to fungovalo nějakým způsobem. Rozumím. Takže teďka je to prostě nějaký zamotaný, jo, takže by bylo fajn, aby už nějak vyřešilo. Nevím, jak to dopadne. Manželství, to už si myslím, že asi nevím. No to nevím, co bude v dnešním natáčení. Hlavně prostě jako odvysíláme, nevím. Tak... To právě, já taky nevím, ale už... Jako i když budu připouštět fakt, že se vaše žena nebude dívat na televizi a že to neuvidí, tak stejně na druhé to někdo straně to stejně někdo řekne, takže s tím musíte počítat. No, takže proto já jsem šel do toho už, ať, když jak ať se to maslo na hlavě a prostě tak nějakým způsobem to dopadne už. Tak když stejně vidíš, že ti nevadí, že spolu nebudete, tak proč nechceš být se mnou? Ale já chci... Prostě... Neříkám, že se musíme hned sestěhovat a vzít, ale můžeme být prostě spolu častěji. To jo, ale to je prostě, ty jsi jak stíhačka. Jo, teďka poslední půl rok, to je fakt, takže jak klíšče, který se přisaje. Takže s tebou chci být, tak jsem stíhačka, jenom kvůli tomu, že s tebou chci být? Ty mi píšeš, protože nemáš kamarádku, se kterou bys chodila ven. Já jsem ti říkal několikrát, vem si kamarádku. Tak protože bys mohli něco podnikat taky spolu, že jo, nejenom spolu být furt v posteli. Ale já ti říkám, kolikrát vem si kamarádku a běž s kamarádkou někam aspoň ven. A co ty? No, ale já chci ne, s tebou. Budeme doma a to je furt, jo, dokola. Jako. Budeme doma, pustíme si televizi, uděláme si večeře a tohle je furt dokola. A tohle mě nebaví zase. Já bych třeba, já jsem navrhoval, pojď si skočit s padákem třeba. Ne, to nebudu skákat s padákem, prostě. Ale mohl bys mít třeba do kina spolu. A to nechceš prostě, nemáš čas. Já jsem chtěl, ale to by se nelíbí prostě komedie. Ty jsi prostě na ty horory, dramata a podobně. A to já zase nemám rád. To mám dramatary ve stavu. Je něco, v čem si rozumíte, kromě sexu? Jídlo. Jídlo. Super. A to je jako já si myslím, že tam je toho víc teda, z mýho pohledu.
Ne, já se snažím pochopit vás oba dva, ale přiznám se, že mi to moc nejde. Na druhé straně, když se přikloním, protože s Kristínou jsme si těch mailů vyměnili podstatně víc, tak já chápu dobře, že kdybyste měl normální manželství a teď jenom říkám to, co si myslím, a v tom manželství nefungoval sex, tak si najdete milenku. A máte milenku a funguje to. Ale jestliže Kristýně říkáte za dobu dvou let, že nefunguje manželství, tak nabyla prostě asi zřejmě pocitu, že když nefunguje manželství a funguje to vám dvěma a pořád spolu jste, tak vlastně by se to mohlo opravdu posunout někam jinam, protože se třeba jednou to vaše manželství rozpadne. Ona neříká, abyste se rozvedl zítra. To neříká. Ale chtěla by, abyste to nějakým způsobem vyřešil, to manželství. A abyste taky vyřešil ten její vztah. A teď já se ptám, to je ta otázka. Když nebudete mít manželství, protože se vám rozpadne třeba i díky tomu, že manželka uvidí to, co se tady děje a uvidí, jakou máte milenku a tak dál. Vy mi potom ale řeknete, že Kristýna je stíhačka, takže ji nebudete chtít jako partnerku. Vám vyhovuje jako milenka, takže si budete hledat další? Ne, nebudu. To bych to vysvětlil. Manželství je prostě taký, protože manželka je taková trochu, nevím, psychicky labilnější, nebo jak to nevím. No jasně, prostě to, už to tady tak padlo, jako ano, tak. Citově závislá víc a taky je to taky tím zůstala sama s dvěma dětmi, že jo, jako takhle no, jste to popisoval. Teďka vlastně jde o to, že tam už to rozpadlo, tak já bych stejně jakoby nechtěl jako úplně, tohle jsou věci, které prostě se na to koukám, jak bys s ní šel do nějak jakoby dal do toho vztahu, tak by byla prostě majetnická, chtěla by snažit vlastnit a podobně, nikam, bych někam šel vůbec, jako, nebo pět minut později bych přišel domů, tak to není pravda, ty potom jak si to nastavíme. A tohle je prostě první, jakoby mi to připadá, jakoby poslední dobou, že jí trošku hrabo a má trochu v hlavě stalking a jakoby začíná už prostě to nějakým způsobem přehánět. Jinými slovy, vám vadí, že vlastně nedodržuje tu dohodu a chce víc. Prostě je to tak, no, to je prostě, když já něco chci a pak budu dělat něco jinak, tak jako v práci bych něco dělal jinak. Ale proč si nemůžeme domluvit na nějakém kompromisu? Protože tak je to prostě jenom tak, jak jsi to chtěl, jak nebo dobře, domluvili jsme se na tom začátku, pak já teda jsem vytvořila jako iniciativu, že bych chtěla to nějak trošku rozšířit. A ty jsi ale nepřišel ke mně ani kousek prostě. Ne, furt protože jsi ty na tom tlačíš. Stejný místě, no tak ale proč si nemůžeme nějak domluvit? Ale my jsme se snažili, ale ty tlačíš. Hrozně tlačíš. No protože z tvý jako strany není žádný pokrok. Je tam pokrok. Jaký? No minimální, že už prostě snažím jako nějakým, nebo snažil aspoň nějakým způsobem to nastavit, aby to nějakým způsobem chtěl jsem s ní o tom jako pobavit a začal jsem pomalinku se o tom bavit, ale no, ne hele, tak, jako Kristýna mi řekla, že ze začátku to bylo nastavené tak, že se budete vídat jednou týdně. Teď se občas podařilo, že to bylo dvakrát týdně, tak to je ten bonus? Ne bonus, bonus je toho, že jsme se vůbec začali poslední půl roku vůbec o ničem, jako z začátku, když byla ještě v klubu, tak jsme se bavili jako o tom, co bude dál, nějakým posunem. Ale teď prostě začala přehánět, fakt, jako to je prostě neúnosný, jako já tomu mobil kolikrát musím vypnout, protože to je, jak ten mobil, tým, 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 tým. Když jsme se nějak domluvili, tak ti pak nemusím psát. Dobrý, odpovím ti něco a ona se to přebere po svým a zase jede pak na novo. Jo, to je prostě jako. Romane, vy jste říkal mým kolegům, že se bojíte, že kdybyste se s vaší ženou rozvedl nebo kdybyste ji opustil, tak by mohlo taky dojít k tomu, že by si něco udělala a podobně. Jako to máte opravdu takovou reálnou obavu, jako že by se něco takového mohlo stát? Za prvý vlastně díky tomu, že dělám nějakou práci, to jako osobní ochranka, takže moje práce je nebezpečná a teď ještě ona tak jako má strach a podobně, tak furt jakoby ve stresu a podobně a teď jako bych ještě opustil nebo něco, tak by tak stejně se to dozví tady s tím pořadem. Ale jak říkám, přišel jsem sám už prostě, jsme to už nějak dokončili a buď se to nějakým způsobem vyvrbí a prostě, nebo nevyvrbí. Jako chce tam se zjednodušeně, chcete být s Kristýnou nebo chci, nechci? Nechci. Co to je za odpověď? To je prostě, je s ní fajn tohleto, ale kdyby jako zase sex, nazývejme to tak, jak to je. Jo, tak v sexu to je dobrý. Takže ale prostě vy chcete na sex. A jinak ne. Nechci se vázat, proto od začátku nechcete jsem taky se vázat. Takže i kdybyste se rozvedl, tak prostě se nechcete už zase ženit. Nechci, protože a nejde jenom o Kristýnu, ale s nikým. Celkově, no. Tak, celkově se nechcete. Nechci se prostě vázat. A chcete vlastní děti někdy?
Protože s vaší ženou zatím za těch 6 let děti nemáte, máte jenom ty dvě, které vychováváte. Teda jste říkal, jaký jste táta vůbec? Veselý, pozorný, jako takový trochu občas bázněvý, že prostě, nevím, přijde převleku Spidermana, abych je prostě rozesmál, jako jo. Jsou malý prostě. Ale jinak, jako, furt tam stejně je to, že prostě, když jako, jsou v podstatě cizí děti, ale snažím se je brát, jako, že jsou jako vlastní, ale prostě je pravda, že vlastní člověk bude vždycky milovat jinak trošku, než ty, který jako nejsou jeho úplně. Vaše žena se jmenuje Lenka, že jo? No. Já to vezmu teďka trošku z jiného konce od mých kolegů. Když jsme to celé domlouvali, tak kolegové v práci, vy jste to řekl sám, že jste ochranka, tak tam vás nechtěli ani rušit, ani vás tam nemohli tak nějak jako kontaktovat pořádně, aby si s váma v klidu popovídali. Když za váma šli domů, tak jste to rychle změnil, abyste se potkali někde na neutrální půdě. Chápu to dobře, že jste vlastně nechtěla, aby vaše žena pochopila, že budete v nějakým pořadu předem a že by se vás moc vyptávala a tak? Tak kdo by chtěl, že jo? Jasně. Kdyby na to sousedi viděli nebo něco, tak to je prostě necedle se a to nikdo nechce, že jo? Zase na druhé straně je pravda, že, a teď se dostávám ke Kristýně a berte to jakkoliv, za normálních okolností tady bývá hostů víc a my dáváme vždycky tomu, kdo napíše e-mail, šanci, aby si vybral lidi. A Kristýna projevila přání, že kdybyste nechtěl přijít vy, ať klidně pozveme vaší ženu. Jenom z toho důvodu, že ji chtěla poznat, protože zná její profil na Facebooku. To jste jí ukázal, ale vy. Fotky dětí jste jí ukázal, všechno. Není taková stíhačka, aby jí psala. Vůbec ne. Na druhé straně se přiznám, že jsme ji kontaktovali my, vaší ženu. Proč? No tak protože jsme chtěli vědět, jak ona se dívá na ty věci, které se dějí a jak je na tom ve vašem vztahu. Ale víte, co je zvláštní, že nám přišla taková velice zvláštní odpověď. Já vám to s dovolením teda přečtu. To ani asi nemusíte. Ale já bych chtěl. Já bych to taky teda ráda slyšela. To je dobrý. Co pak vy víte, co nám napsala? Ne, ale prostě, když už tomu po tady tom ví, prostě, tak asi zbytečný, jo. No, já s dovolením si to stejně nenechám, prosím. Takže odpověď na jeden z dotazů, haha, to je vtipné. Já to teďka cituju tak, jak to napsala. Samozřejmě zdravím i já vás, ale pobavili jste mě. Chcete se ptát na manžela Romana? Roman není můj manžel, ale bratranec. Naši tátové jsou bratři, proto stejný příjmení. Romča nikdy ženatej nebyl, asi v tom máte maličko bordel, ale přeju hodně štěstí, ať už řešíte cokoliv. Cože? To si ze mě děláš srandu? To fakt to je prostě... Takže ty ani nejsi ženatej? Ne. Proto jste šel tak s klidným svědomím do studia? Já se omlouvám, že teď jako se trochu usmívám tomu, ale nečekal to jsem to. To by ještě přijde směšný? Ne, ale prostě nečekal jsem tohleto jako, že až takhle. Ty nejsi ženatej? Vy jste si prostě mysleli, že to tady zvládnete upočírovat, takže jste ženatej a potom Kristýně řeknete, že vás manželka upustila, protože to viděla v televizi, nebo co jste měl za plán? No, jako žádná manželka není. Tak vám to bylo jedno. A proč jsi mi teda 2 roky říkal, že máš ženu? Protože tohle je přesně ten důvod, když jsem nechtěl, aby jsme byli vlastně jako něco dál, proto jsem byl začátku nastavil tím způsobem, aby prostě pak to nepřišlo do něčeho dalšího. Já kvůli vlastně ani kvůli své práci jakoby nechci, když tak řeknu, se s ničím... Je to za blbý vejmluvy? Není to blbá vejmluva. Když jste milenka, tak může být druhá milenka, třetí milenka, kdybyste byla manželka, tak už je to těžší. Chápu to dobře? Že i v tom vašem pracovním nasazení tam, kde děláte ochranku, si sem tam nějakou... To zas ne. Ne? To ne. Takže máte pořád jenom Kristýnu? Ptám se. Kristýnu, ale prostě... Já nevím, co vám mám věřit, jako protože my jsme vám celou dobu opravdu věřili. Vy jste byl docela přesvědčivý v tom, jaký jste táta, jak máte manželku. A musím říct, že i vlastně to, že vám ukázali profil, jasně, mají stejný příjmení. Takhle to prostě je. Tohle jsem právě vytvořil kvůli ní, protože vlastně...
A chtěl jsem, aby to právě nepřesáhlo tady tu hranici, že prostě bude chtít jako být. No jako tak stejně nikoho jiného nemáš. Ale ne, dobře, ale je to plán, chápete? Vy jste využil to, že vaše sestřenice opravdu má dvě děti, mm-hmm. že vaše sestřenice je rozvedená, tak. Že prostě ty děti vychovává sama. A vy jste se bál, že když přijdeme k vám domů, respektive moji kolegové, tak zjistí, že tam žádné děti nebydlí. Přesně tak, a pak by se to ukázalo a... Jinými slovy, on bydlí v garsonce, je to malej byteček, tam fakt jako by se žádné děti nevešly. A teda kdyby se tam i vešly, tak tam budou asi nějaký hračky a podobně a ty tam asi zřejmě nemáte. Ne. Takže ty jsi mi takhle dokázal hát 2 roky.